Ahoj Ivane, blíží se Night of Warriors, sešli jsme se kvůli rozhovoru s tebou. Jak se cítíš na zápas s Lubošem Vrňatou, který tě tam čeká? Ale celkem jsem se cíleně a dlouho připravoval. Cítím se dobře, bez zranění, něco jsem zhubnul málo. Já bych řekl, že hodně teda. Jo, je mi dobře, takže asi jsem připraven. Jak vidíš tvoje šance proti Lubošovi? To je otázka. Znáš mě, já takhle nepřemýšlím, prostě vlezu tam, ono to nějak dopadne, až vylezem, tak půjdem na pivo. Máme nějakou stanovenou taktiku, kterou budeme směřovat? Rozštípem se. Po jak dlouhé době se zase vracíš do ringu, potažmo do klece? Tak my jsme se spolu loučili na tvých Warriorech, jestli si vzpomínáš. Na čtyřce. Na čtyřce. Teď je 9, no, tak po třech letech jsem se vrátil, no. Ty de facto furt se pohybuješ mezi těma klukama, ať jako trenér nebo jako sportovec, takže jako úplně si z toho nevypadl zase. Ne, trénoval jsem a prostě byl jsem i moc rád, že přišla nabídka na tenhle zápas, protože prostě nějaký zápas jsem měl ještě v sobě, tak teď se mi to podaří realizovat. Chystáš ještě někoho, s kým by si chtěl vlízt do ringu? Hele, mám svůj tajný sen, jednou prozradím. V 50 letech špatně hledáš sponzora, který by do tebe chtěl investovat peníze, takže určitě mám, ale je to můj sen zatím jenom. Aha. Co říkáš na startovku ostatních zápasníků na Night of Warriors, jak se ti líbí? Ku podivu jako zápasníku MMA se těším na Hrona. To se těším, to je veliký jméno. Další veliký jména, Kužela, Poborák, David Vinč. To jsou všechno válečníci, takže dobře složený, dobře připravený a určitě bude na co koukat. De facto na stejné akci, na který zápasí táta, bude zápasit nová generace. Tak to jsi mě dostal. Jo, asi je to sen každýho táty, který má syna, který jde v nějakým podobným stejným sportu. No těším se. Nějaký zranění v přípravě proběhlo? Ale vůbec, naprosto bez konfliktu všechno. Úplně jsem překvapen, že jsem zatím úplně v pohodě. Co mě třeba velmi překvapilo, tak byla, když jsme vyhodili na Facebooku tvoji fotku, tak mě překvapilo její sledování, já nevím, jestli to víš, ale je tam plus minus okolo 20 000 rozkliků, což si myslím, že je teda hodně. No. Já nevím, tak Facebook znám, jo, to znám. Otázka je, kolik těch kliků bude po tom zápase, víš jak, jako jeden nebo dva, jestli mě zbije hodně nebo málo. Vždycky trenér, když jsem prohrál, jsem musel dělat kliky, jakože jsem něco udělal špatně, ale jestli to myslíš takhle. Nevím. Máš nějaký nápad, jak přivést ty mladý kluky do těch tělocvičen, ať je to MMA, kickbox, thai box, judo, případně prostě všechny ty low-ballový sporty, který prostě bohužel nemají až takovou návštěvnost jako třeba ty ostatní propagované sporty. Ale ty sám jsi starý zápasník, takže víš, že tohle všechno bolí. Mladým se moc do bolesti nechce. Jo? Takže kdybych věděl, jak přilákat mladé lidi do tělocvičny, tak bych měl veliký gym, plaval bych v penězích a... Já jsem právě myslel, že teďka vyhodíme veřejně nějaký návod na návod pro ostatní kluby, de facto naše kamarády. No, ale je to, sám víš, že to je bolest, disciplína, drill, co s tím, co dál, že? No já si myslím, že ta disciplína je naopak pro ten život potom jakoby dobrá, no. No, ale vysvětluji to mladý. Dobře. Chtěl bys něco vzkázat divákům, potažmo do kamery, nějakou pozvánku na Night of Warriors, aby se na tebe přišli podívat, podporovat tě, jsi doma po letech? Tak vůbec nejen na mě, určitě přijďte se podívat, ty fighteři o to stojí, dělají to taky částečně pro diváky a buďte k nám spravedliví, když náhodou prohráváme. Čau.